Tak dobrý podvečer, já vás vítám v knihovně Václava Havla na dnešní diskusi, která je o očkování. Je to téma poměrně vděčné a věčné. Tentokrát budeme diskutovat se čtyřmi odborníky. Já tady vítám paní doktorku Kateřinu Fabiánovou ze Státního zdravotního ústavu. Dobrý den. Dobrý den. Dále paní doktorku Zuzanu Blechovou, infektoložku z nemocnice na Bulovce a z druhé lékařské fakulty. Dobrý den. Dobrý den. Dále pana profesora Petra Šebo z Mikrobiologického ústavu Akademie věd České republiky. Dobrý den. Dobrý den. A pana doktora Daniela Dražana, pediatra a člena České vakcinologické společnosti. Dobrý den. Ještě se představím já. Já jsem z deníku N, jsem redaktorka, píšu o zdravotnictví a jmenuji si Iva Bezděková. Budu vás provázet dnešním večerem. Tak, pojďme nejdřív říct něco, pár slov na úvod vůbec o návratu nemocí, které jsme až dosud považovali za, nevím jestli vymýcené, ale prostě nemoce, které jsme si mysleli, že už nebudeme tak často vídat. Paní doktorko, jak jsme na tom teď, asi všichni víme, že hlavním tématem je černý kašel, tak mohla byste říct nějakou aktuální situaci? Tak podle posledních dat, která máme vlastně za minulý týden, tak přibylo přes 1600 případů, což je vlastně nejvyšší týdenní nárůst. Dohromady máme přes 10 000 případů. To jsou čísla, která jsme tady vlastně neviděli od doby, kdy bylo zahájeno očkování od roku 1958. Samozřejmě nejsme v tom sami, teda tato situace je i v ostatních státech Evropy, podobně nebo hůř možná na tom je Chorvatsko, kde teda epidemie běží od loňského roku. Nicméně spousta z těch případů je určitě ještě nepoznána nebo byla nepoznána, protože to onemocnění v dospělé populaci, v proočkované populaci neprobíhá s nějakým závažným průběhem. Většinou je to nepříjemný dlouhotrvající kašel, i když jsou případy, kdy tedy opravdu ten kašel je velmi nepříjemný a vlastně vyřadí vás z normálního běžného života. Pro mě jako je hodně důležité, že máme skoro 150 případů u nejmenších dosud neočkovaných dětí, což je opravdu velký problém, protože právě nejmenší děti jsou v největším riziku případných komplikací toho onemocnění a bohužel máme teda jedno úmrtí u dětí. Je to otázka, samozřejmě nejmenší děti se nenakazí sami od sebe, většinou to tam zanesou, nebo k tomu dítěti nakazí ho rodiče nebo nejbližší příbuzní. A pokud ten původce onemocnění Bordetella pertussis cirkuluje v hojné míře v populaci, tak může dojít vlastně k zanesení do rodiny s nejmenším dítětem a může dojít vlastně k nákaze. Pokud vím, tak vlastně od začátku roku se nakazilo už téměř 11 000 lidí, nebo to u nich bylo prokázáno. Dá se říct, že se ta situace nějak jako začíná vymykat kontrole, že je třeba to šíření černého kašle na vzestupu takovém, že to nemůžete ukontrolovat, nebo je to podle vašich představ? Já si myslím, že to běží pod určitou kontrolou, protože vlastně sice máme dohromady 11 000 případů, ale většina z nich už se uzdravila, protože jsou to vlastně případy, které máme od začátku roku a ten průběh od toho onemocnění je zhruba takový, že máme až maximálně 3 neděle inkubační dobu, většinou je kratší a to onemocnění neléčené trvá 6 až 8 týdnů, někdy až 3 měsíce, kdy ten člověk kašle. Pokud se léčí, zavčas přijde k doktorovi, tak vlastně přestává být infekční zhruba 5., 6. den po té, co bere antibiotika, ale to vám určitě řeknou tady kolegové. Ale myslím si, že v současné době i podle těch údajů, které máme o hospitalizaci, kdy hospitalizace je opravdu velmi malá a hospitalizované jsou zejména nejmenší děti a pak hlavně osoby nad 65 let, kde předpokládáme už nějaké chronické onemocnění, zejména respiračního traktu, tak tam si myslím, že i podle těchto dat to onemocnění v podstatě probíhá populací jako respirační nákaza, která je velmi nepříjemná, ale která, bych řekla, částečně je pod kontrolou. Částečně není díky tomu, že vlastně onemocnění by tady nemuselo být, kdyby byla kvalitní vakcína.
Paní doktorko Lechová, vy řekněte, jak to vypadá v praxi, jestli se setkáváte s dětma, kteří třeba mají nějaký vážný průběh, jak moc je to problematické v praxi? Tak já pracuji na standardním infekčním oddělení, takže pokud dítě potřebuje podporu životně důležitých funkcí, to znamená úplně ty nejtěžší případy černého kašle, by pravděpodobně u nás nezůstaly. Takže my hospitalizujeme ty, kteří potřebují maximálně kyslík, nebo je sledujeme kvůli jejich záchvatům. Samozřejmě tak jako každý z nás, ať už laiku nebo odborníku, jsme rovněž zaznamenali významný vzestup počtu těchto nemocných od začátku tohoto roku. Jsou to malé děti, většinou neočkované z důvodu toho, že byly buď mladší, než vlastně se dostanou první dávku hexavakcíny, anebo ještě s první dávkou hexavakcíny, anebo ty, co očkování odloží. To onemocnění u těch neočkovaných dětí, protože jsou plně vnímavé, tak probíhá výrazně tížeji než v dospělém věku. Ty děti mají těžké záchvaty, kašle, kdy vlastně máte na mysli ty malé úplně, nebo ty děti větší, které ne, nejsou očkované? Mám na mysli ty malé, ale oni, když nejsou očkované, i ty větší. Mám na mysli dítě, které není chráněno vakcínou vůbec. Protože je ještě moc malé. Ano, že je moc malé, anebo rodič odkládá očkování z nějakých důvodů, tak ty děti prostě v těch záchvatech kašle promodrávají, přestávají dýchat, mají záchvaty takzvaných apnoických pauz, kdy teda v závěru některé zvracejí, čímž zase se zvyšuje riziko toho, že by mohli vdechnout zvratky. Jsou to poměrně dramatické situace, které se řádově třeba opakují v desítkách i za den, častěji za noc, takže vyděšená maminka k tomu obrazu toho dítěte patří. Bohužel, co mě jako mrzí, když myslím, že je to link tohoto setkání, že vlastně ani jedna z těch matek nebyla očkovaná v graviditě například a řada z nich říkala, že to dokonce ani nevěděla. Ale musím říct, že teda s černým kašlem se nesetkávám poprvé. V podstatě tak, jak on probíhá v určitých epidemických vlnách, tak vydáváme i musím říct, těžká onemocnění dospělých. A zrovna dnes mi volal jeden kolega, který vlastně se nakazil pravděpodobně od pacienta nebo prostě samozřejmě někde na veřejnosti. I se přeléčil antibiotikem a má velmi těžké záchvaty kašle, protože je astmatik, tak možná má k tomu i zápal plic. Pamatuju i jiné profesionály, kteří v podstatě měli synkopy, to znamená jako záchvaty, kdy omdlévali třeba v práci nebo prostě při tom záchvatu kašle, u nich dojde ke kolapsu. Ženy, které mají těžké problémy s inkontinencí a podobně. Takže sice v dospělé populaci, tak jak už paní doktorka řekla, to často probíhá tak, že ten dospělý člověk o tom ani neví, že je to černý kašel, že je to jenom nějaký záchvatovitý suchý kašel. Ale i v té dospělé populaci se setkáváme s celou řadou komplikací, které jsou dlouhodobé a zatěžující nejen toho nemocného. Takže nelze říct, že je to onemocnění nebezpečné jenom pro ty malé děti. Důležitý ještě dotaz v praxi. Znamená to, vy jste mi říkala v jednom rozhovoru, paní doktorko, že vlastně všechny děti, které jsou v velmi nízkého věku, kojenci, by měly být hospitalizováni, pokud se u nich ten černý kašel potvrdí. Je to tak? Preventivně by měly být vzhledem k tomu, že jsou takhle rizikoví? Tak to možná odpovím já. U nás je opravdu pravidlo, že když přijde dítě do půl roku věku, že ho hospitalizujeme, protože ve všech případech je potřeba vyhodnotit, jak to onemocnění probíhá. Ve většině případů opravdu to dítě nějakou jako sledování zvýšené potřebuje jako i tu edukaci té matky, jak se má chovat v tom záchvatu, protože jak jsem vysvětlovala, že je velmi dramatický. Takže my, pokud ta maminka k tomu svolí, hospitalizujeme všechny děti do půl roku věku, které přijdou s černým kašlem. Pane doktore Dražane, vy znáte tento problém přímo z té nejbližší praxe, k vám chodí děti na ty kontroly z kašlíčky a vy rozlišujete teda, jestli jde o kašlíček nebo o černý kašel. No, já to naštěstí znám z té druhé stránky, s tím mnohem banálnější a jednodušší, protože já vidím tu převážnou většinu těch případů, které jsou lehké a které jsou právě v těch adolescentních věkových kategoriích. A těch případů je strašně moc, ale ty děti skutečně, aspoň všechny, co já vím, tak byly očkovaní, protože je vysoká proočkovanost v České republice a nesetkal jsem se zatím s žádnými vážnými komplikacemi a skutečně tady je to
jak už bylo řečeno, prostě je to nemoc, která je skutečně nepříjemná. Pro nás je to diagnosticky hrozně komplikovaný, protože zase je těžký, jo, ono na začátku té nemoci je to velmi nespecifický, vypadá to jakýkoliv nachlazení, to znamená, že to, je to úplně stejná nemoc jako běžný virový infekce a my nemůžeme testovat prostě dítě, který má 3 dny rýmu a kašel, to nejde prostě všemu dělat ty testy. A potom, ale rodiče se možná toho dožadují, že... Někdy jsou i ty situace, že ten tlak i ze strany rodiny je tam vysoký, za to testování udělat. Na druhou stranu, to akno, aby jsme je mohli ještě léčit, taky není úplně, pokud zase budeme testovat po 3 týdnech trvání nemoci, tak tam už to v podstatě nemá žádný efekt, protože léčbou už ani neovlivňujeme tu infekčnost. Takže tam skutečně jako z toho pohledu diagnostiky je to dost složitý, ale v té primární péči z mýho pohledu ta onemocnění probíhají u očkovaných adolescentů příznivě, to kašel, trvá to dlouho, je to nepříjemný, ale opravdu to největší riziko je pro kojence, kteří ještě nejsou očkovaní, nebo mají 1 dávku. Prostě tam je to skutečně, tady je potřeba zaměřit tu pozornost a tyto děti hlídat. Já bych teď dala slovo panu profesorovi Šebovi, který se černým kašlem dlouhodobě zabývá. Já vím, když jsme spolu dělali první rozhovor, tak vy jste dokonce měl dovolenou, ale protože vlastně se tomu tématu velmi věnujete, tak jste byl ochotný s námi strávit hodinu po telefonu a vášnivě o té nemoci vyprávět. A vlastně to, co jste nám tehdy řekl, je, že jste vysvětlil na začátku té epidemie, jestli to tak můžeme říct, proč těch případů tolik právě přibývá. A vy jste nám řekl, a my jsme to dali tenkrát do titulku, že jich přibývá, protože ty současné vakcíny, které se používají v posledních 17 letech, jsou sice šetrnější, ale už neposkytují tak dlouhodobou ochranu. A protože právě tedy se to týká těch dětí, které jsou nyní v tom adolescentním věku, tak proto se možná ta nemoc tolik šíří. Interpretuju to správně. Je to tak, ano. My skutečně, poctivá odpověď je, že skutečně nevíme úplně přesně, proč ty děti, co dostali 4-5 dávek této acelulární pertusové vakcíny proti černému kašli, proč jsou tak citliví k té infekci a proč to můžou tak aktivně roznášet. To, co víme, že ve srovnání s těmi staršími ročníky, které dostávali tu celobuněčnou vakcínu, nemají takzvané tkáňově rezidentní té buňky, které musí jít do ty sliznice toho nasofaryngsu. Co to jsou tkáňově rezistentní buňky? To je speciální populace té lymfocytů, která se vytváří buď to po tom očkování, tou celobuněčnou vakcínou, nebo po infekci. A tyto buňky tvoří součást imunitní paměti a sedí v té slizniční tkáni a když dojde k té infekci, tak oni jsou stimulovány a začnou produkovat jeden cytokin, kterým se říká interleukin 17. A ten je klíčový proto, aby na ten povrch ty sliznice přivolali neutrofily, za kterými přes tu sliznici proniká plazma a komplement ze séra a ty protilátky a ten komplement obalí ty bakterie a ty neutrofily jsou schopni je pozabíjet. A tohle to fungovalo dobře v době, kdy jsme očkovali tou celobuněčnou vakcínou, protože ta podporovala tvorbu těchto T buněk, zatímco ta bezbuněčná vakcína ji nepodporuje. A navíc ten problém ty bezbuněčné vakcíny je, že to nejsou desítky různých antigenů, jako byly ty celé zabité bakterie. A chybí tam něco, čemu se říká toll-like receptorové ligandy, TLR ligandy, které jsou potřeba pro tvarování té imunitní odpovědi. Zatímco v té bezbuněčné vakcíně jsou jenom ty vysoce vypurifikované 3 nebo případně maximálně 5 antigenů, ale v současné hexavakcíně hexacima třeba jsou jenom 2. Takže ta imunitní odpověď je omezená co do šíře a nemá tu správnou polarizaci, nemá ten správný tvar. Takže to dokonale funguje u těch kojenců, protože u těch kojenců klíčově je ochránit protilátkami proti pertusovému toxinu. To je to, co zachraňuje ty kojence a umřelo tady 5 kojenců za 40 let. Takže v tomhle směru ta vakcína i ta předchozí fungují naprosto dokonale. Ale po té 4., 5. dávce u těch starších dětí se něco zlomí a skutečně tam to přestane fungovat. A my máme pokusy dnes ze zvířat, z myší, z pavijánů a dokonce už jsou i první data z lidí, které ukazují, že skutečně opakované mnohonásobné podávání této vakcíny aktivně blokuje tvorbu té slizniční imunity.
Takže dá se laicky říct, že zatímco ty vakcíny, kterým se očkovaly děti před tím rokem 2007 zhruba, tak to byly ty zabité bakterie, když to velmi zvulgarizujeme, když to teď jsou to jakoby nějaké napodobeniny. To jsou jenom těch, to jsou takzvané podjednotkové vakcíny. To znamená, že když si to představíte, ta bakterie, to je nějakých několik tisíc různých komponent a z těch několika tisíců jsou vybrané tři, které jsou důležité, protože jsou to takzvané antigeny, takže vyvolávají tu imunitní odpověď. Ale problém je, že ty antigeny jsou chemicky upravené. Tam klíčový je ten takzvaný pertusový toxin. To je taková komplexní velká bílkovina, má 6 podjednotek. A aby to nebyl toxin, ale aby to byl toxoid, který se dá použít ve vakcíně, tak je to zdenaturované formaldehydem a glutaraldehydem. A to vede k tomu, že ten toxoid má zhroucenou strukturu a vlastně 80% těch užitečných neutralizačních epitopů je zničených a je tam jenom malé množství těch potřebných epitopů, které vyvolají ty správné neutralizující protilátky. Takže teoreticky by měly ty současné vakcíny, které děti dostávají, být jako šetrnější, měly by mít méně vážných reakcí, než měly děti, kterými se to tak je, ono strašně záviselo na tom, kdo tu celobuněčnou vakcínu vyráběl. Protože byli výrobci, jako byl československá vakcína Aldeteprat, ta byla opravdu vynikající, jedna z nejlepších na světě. To, když se porovnávali s soubory těchto vakcín, tak ta Aldeteprat skutečně vždycky dopadala nejlépe skoro, nebo jedna ze dvou nejlepších. To znamená, že má nejlepší poměr vysoké imunogenicity, vysoké imunitní odpovědi a nízkých vedlejších účinků. Ale byli výrobci, kteří s tím měli obrovské problémy, dokonce i ve Spojených státech, a měli velké problémy mezi šaržemi. Takže některá šarže byla v pořádku, a jiná šarže prostě byla velmi reaktogenní a ty děcka měly horečky a febrilní křeče a bylo to opravdu jako velmi ošklivé. Takže byl obrovský tlak na to, aby se tyto staré vakcíny opustily a vyvinuly se nové. A před těmi 40 lety se začaly vyvíjet tyto nové acelulární pertusové vakcíny. A je potřeba si uvědomit, že 40 let ve vědě to je právě dneska. V té době se vědělo strašně, strašně málo. Imunologie opravdu byla ještě stále v plenkách. A když se vyvíjely ty celobuněčné vakcíny, tak to se nevědělo skoro vůbec nic. To bylo opravdu jako velice empiricky celé řešené. Tenkrát se to výborně povedlo, ale bohužel v těch 70. a 80. letech byl takový tlak na opuštění těchto celobuněčných vakcín, že ty firmy začaly dělat nové vakcíny a před těmi 40 lety si nikdo neuměl představit, že vakcína, která v klinických testech skvěle zachraňovala životy kojenců a dodnes je zachraňuje naprosto perfektně, takže u těch adolescentů, že to bude ten problém, kterému dneska čelíme. To si skutečně nikdo neuměl představit. A je velmi těžké to vysvětlit i lidem, kteří se tím zabývají a dodnes to spousta lidí nechápe, že fakt máme problém v této vakcíně. Takže si můžeme vlastně jako asi začít zvykat na to, že se budeme muset přeočkovávat několikrát za život. Já se zeptám vlastně, když se člověk dívá do těch statistik, tak ta proočkovanost proti černému kašli, záškrtu a dalším tedy těm běžným nemocním není tak špatná. Vlastně tu hexavakcínu v tom věku, kdy mají děti prvně dostat v průměru, mělo asi 96% dětí. Pak později je to trošku už slabší, v těch 5., 6. roce už není ta proočkovanost taková. Ale je to dostatečné? Mně přijde, že vlastně, když je 96% dětí proočkovaný, tak asi ten důvod, proč teď tady máme teda víc černého kašle, není tím, že by se děti tolik neočkovaly. Co myslíte? Já do toho jenom vstoupím s těmi daty, protože po covidu vlastně máme informace, že tedy proočkovanost klesá. Klesá v některých krajích, v některých okresích a klesá dokonce na hodnoty, které už neposkytují takzvanou kolektivní imunitu. To znamená, pertuse je vysoce nakažlivé onemocnění, podobně nakažlivé jsou třeba spalničky. A pokud klesne proočkovanost pod těch 95-96% v té dětské populaci, tak začíná narůstat počet vnímavých jedinců a pokud naroste dostatečný počet vnímavých jedinců, a setkají se s tím onemocněním, tak se onemocnění začne šířit a v podstatě ta infekce může zasáhnout jednak osoby, které se nemohou očkovat ze zdravotních důvodů, ale pak mohou, vlastně ta infekce nakazí nebo zasáhne i lidi, kteří by za normální situace neonemocněli, ale protože jim klesají po očkování protilátky, tak se mohou nakazit také. A my pozorujeme, že vlastně proočkovanost klesá a klesá z různých důvodů.
A ty data jako jsou docela alarmující. Vy mluvíte tady o proočkovanosti průměru celé populace nebo v jednotlivých krajích? A bavíme se o těch dětech nejmenších nebo až o těch starších? WHO sleduje proočkovanost prvníma třema dávkama, to znamená tou hexou u nás očkujeme ve schématu 2+1 v současné době, takže vlastně sleduje se proočkovanost těmito třemi dávkami, pak další dávka je mezi 5. a 6. rokem a další dávka mezi 10. a 11. A když se podívám na data, tak vlastně jsou určité oblasti, neříkám, že kraje, ale třeba Jihomoravský kraj má nižší proočkovanost, Praha, a nedělá to kraj jako celek, ale dělají to určité oblasti. Je to tak, my jsme o tom psali text, že třeba Beroun je 100% proočkovaný, ale třeba Praha ne. Vy máte proto nějaké vysvětlení, paní doktorko, proč prostě v těch velkých městech třeba, týká se to i Ostravy a Brna, kde také vlastně jako ta proočkovanost je menší, zvlášť u těch starších dětí, tam to někdy klesá i 83%. Já nejsem epidemiolog, to by možná líp odpověděla paní doktorka Fabiánová, ale jako klinik já to vidím, protože se třeba pak s těmi lidmi bavím, kteří nejsou třeba očkovaní, nebo se setkáváme s malými pacienty, s jinými diagnózami, které by nemuseli mít. A já si myslím, že je to dané tím, že v těch velkých městech se více koncentruje lidí, kteří tíhnou k určitému alternativnímu životu. Prostě jednoduše ta přetechnizovaná společnost je dovádí do rozhodnutí, že mají pocit, že by rádi žili přirozeně a tím pádem mají pocit, že nepotřebují ani ty děti očkovat, že to odporuje přirozenému životu. A já jako vždycky na to říkám, k přirozenému životu a přirozeně prodělaným infekcím patří ta úmrtí. Takže za mě je to důsledek, ta velká města je důsledek toho, že je tam více jakoby alternativních přístupů k tomu životu. Jakoby. Jak je to u vás, pardon, v Jindřichově Hradci? A lékař, vy jste lékař, tedy pediatr, takže to vidíte z té stránky, že k vám chodí rodiče, chtějí se očkovat, nechtějí, jak to vidíte? Já myslím, že ta problematika je všude do určitý míry stejná, i když má určité krajové odlišnosti, ale za mě to je, ta proočkovanost je stále docela dobrá, zejména co se týče pertuse, nebo i co se týče spalniček, i když to pomaličku klesá, prostě čím budeme níž, tím se budeme dostávat do větších problémů. A lidi tady zrovna k těmhle očkovacím látkám jsou ještě relativně jako vstřícní a nejsou tady nějaký dramatický poklesy. Jsou, v mnoha zemích jsou ty proočkovanosti nižší a určitě pořád nám závisí nejvíc tady, zrovna v tomto případě pertuse nám závisí zejména na té proočkovanosti kojenců a včasné proočkovanosti a ta je pořád dobrá a ta je nejdůležitější, protože my prostě ten imunitní systém musíme trénovat a potřebujeme dát dřív vakcínu než ten první kontakt s touhle infekcí. A to platí i pro jiné infekce. Prostě ten první kontakt je lepší, když je antigen a ne antigen umělej, prostě nějakým způsobem připravený na to, že nespůsobí to onemocnění, než kontakt s přirozenou infekcí, a to je v tom nejútlejším věku. A potom ty případy snížené proočkovanosti ve vyšších věkových kategoriích samozřejmě jako pak můžou zvyšovat cirkulaci toho patogenu ve společnosti, ale už se tolik nebudou podílet na tom, na té úmrtnosti. Pokud bychom snížili proočkovanost u kojenců, což se zatím, myslím, příliš neděje, tak by to mohlo být, mohlo by to být problém a mohlo by skutečně dojít pak k těm úmrtím. No. Takže vy ve své ordinaci nepozorujete, že by třeba teď ty rodiče, co přicházejí s miminky, jako by jich bylo víc, co se nechtějí nechat očkovat než před covidem. Vy to nevidíte ze své praxe? Nevidím to. Ani u těch starších potom na to, vím, že tam pak klesá ten podíl, i protože třeba bylo mi řečeno od jiných pediatrů, že třeba je to někdy v tom, že píšou rodičům, aby se dostavili na tu každoroční prohlídku v těch 5 letech. Ale že třeba nepřijdou, tak pak ta sestra nemá pořád čas je navolávat, že to není někdy třeba úmysl nepřijít, ale prostě třeba zahlcení té ordinace. Myslím si, že to není běžný jev, že by lidi nechodili na preventivní prohlídky. Celkem pořád pro rodiče je standard chodit, i když u těch větších dětí jenom jednou za 2 roky, tak chodí na ty preventivní prohlídky. A samozřejmě jsou skupiny obyvatel, kteří nechodí vůbec nikam a nechodí ani na prohlídky, ani na očkování, vůbec na nic a žijou jakýmsi alternativním způsobem života a žijí částečně z toho, že u nás jakási proočkovanost pořád je, ale samozřejmě
i v současné době to riziko pro takovýhle lidi je výrazně větší. No. Já se zeptám, protože všichni víme, ti, co máme, nebo měli jsme menší děti, takže ty reakce po tom očkování bývají různé, některé jsou běžné, některé jsou závažné. Dá se říct, jako, jaké třeba reakce na to očkování považujeme za závažné, že už není opravdu běžné? No, závažné reakce. Nebo závažnější, víme... takové, co stojí za pozornost. Dobře, tak rozdělme si to na nežádoucí reakce, které jsou očekávané a které jsou skutečně velmi časté. A to je u malých dětí. U malých dětí vakcíny jsou, dá se říct, do určité míry reaktogenější, protože dospělý, když se očkuje, tak většinou nemá horečku. Může bolet hlava, může být unavený po očkování. U malých dětí, u kojenců, ten imunitní systém často zareaguje, že mají děti horečku. A zase závisí to od jednotlivých očkovacích látek, s jakou frekvencí, ale některé děti mají horečku, některé děti třeba víc spí, některé děti naopak zase víc brečí. Mají běžné jsou ty lokální reakce, že to zčervená to místo v pichu, může to bolet, což nám samozřejmě ty malé děti neřeknou, ale poznáme to tím, že víc brečí. A tohle jsou reakce, o kterých víme, že jsou časté. Které ani nemusí třeba ten rodič hlásit lékaři, protože je to normální. Samozřejmě, pokud nejsou nějak dramatické intenzity, což nebývají, tak se ani nikam nehlásí, protože víme, že jsou v desítkách procent případů a to bychom jenom hlásili nežádoucí reakce, o kterých víme, že... Pardon? O kterých víme, že jsou. No a pokud se budeme bavit o potom závažnějších nežádoucích reakcích a budeme považovat jako všeobecně, existují určité specifické nežádoucí reakce pro jednotlivé očkovací látky, které jsou, dá se říct, vzácné nebo velmi vzácné, ale pokud to budeme generalizovat, tak nejtěžší nežádoucí reakce po očkování je anafylaktická reakce, protože to je nemoc nebo reakce, která může být život ohrožující. Je to bezprostřední těžká alergická reakce, ke které může dojít po jakémkoliv zevním antigenním podnětu, takže to není právě po vakcínách časté, mnohem častější je to po nějakém jídle nebo po bodnutí včelou, vosou. A to se uvádí, to malí děti nemají prakticky nikdy, je to reakce až spíš větších dětí a tam je frekvence zhruba 1 ku milionu. Zase to závisí od jednotlivých vakcín, je to skutečně vzácné, ale je to ten důvod, proč mají vždycky lidi po očkování, nebo jeden z důvodů, proč mají lidi po očkování počkat v čekárně 15 minut. A pak zase celkem běžná reakce, a zase spíš u starších dětí, adolescentů, jsou takzvané synkopy, což je spíš emoční věc, to není závislý na té účinné látce, to je závislý na té prostě dané tím vpichem, takže se to stává třeba po odběrech krve, stává se to po očkování, že prostě tomu člověku, adolescentu se udělá špatně, zatočí se mu hlava, může omdlít, může upadnout, může se i poranit. A to je relativně častý, takže to je další důvod, proč se má vždycky po tom očkování počkat těch 15 minut, aby se to nestalo někde po cestě na ulici, aby nespadl ten člověk a neporanil se. A může dojít k febrilním křečím u těch menších dětí zase, to už není příliš časté, ale je to vyvolané horečkou a víme, že někdy po očkování k horečce může dojít, takže typicky třeba po MMR vakcíně se může něco takového stát. A v podstatě žádné další reakce běžné nejsou, nebo pak jsou skutečně ty specifické pro určité očkovací látky, třeba konkrétně po MMR vakcíně může dojít takzvané trombocytopenie, to se uvádí v řádu 1 ku 30 tisícům, takže skutečně je to vzácná věc, není to život ohrožující, ale prostě jsou vakcinačně specifické nežádoucí reakce. Když jsme u malých dětí, tak například rotavirové vakcíny, víme, že mohou vzácně udělat onemocnění střev, kterému se říká entususcepce, ale zase je to v řádu někde 1 ku 50 tisícům a to riziko toho onemocnění samotného je mnohem větší. Já ještě poprosím obě dvě paní doktorky, protože vy také očkujete. Jaké jste zažili třeba závažné nebo závažnější reakce dětí po očkování? Tak abych řekla pravdu, tak v podstatě bych kopírovala to, co řekl pan doktor Dražán. Pokud se s něčím setkáme, tak jsou to občas synkopy u adolescentů nebo u mladých dospělých. Někdo to špatně snáší a jim už předem se vždycky ptám, jak snáší očkování a dá se tomu předejít takovým šetrnějším režimem přímo při té vakcinaci. Protože očkuji děti i dospělé, tak každému říkám, že žádám o zpětnou vazbu bez ohledu na to, jestli je to vzácné nebo ne, pokud mě nějaký problém. A myslím si, že
když se budeme bavit o malých dětech, tak maximálně to místo v pichu opravdu zarudne, nebo zduří, nebo je bolestivé a mají ty děti horečku. A nebo opravdu pak více pláčou, nebo prostě méně pijí a podobně. Což ale ta každá matka je upozorněna pediatrem, nebo třeba u očkování proti spalničkám to bývají reakce opožděné, s kterými třeba pak ty maminky přichází. Je to po týdnu po očkování, kdy mohou mít i vyrážku spalničkou a znovu mají horečku. A proto my je na to upozorníme. Ta poučená maminka ví, že to tak může být, ví, že pak tomu dítě může dát lék proti teplotě a myslím si, že to vůbec nic neznamená. Pokud je to dospělý člověk a nějakou reakci měl, tak tady jako musím říct, že jsou ty reakce nesmírně přeceňované. Teď mluvím obecně, nejen o černém kašli, protože mám ambulanci pro riziková očkování, tak často se ke mně dostávají lidé, kteří třeba nebyli 30, 40 let očkování proti tetanu kvůli nějaké údajné reakci. A většinou strašně záleží na tom, jak je ta reakce vyhodnocena, záleží prostě opravdu na tom, jak to vzniklo. Často je to spíš synkopa, nebo prostě je to nějaká lokální reakce, která se prostě dá zvládnout. Jednoduše risk a benefit očkování je nesrovnatelný, takže já bych řekla upřímně, že naočkuju skoro všechny, kteří přijdou, stejně jako pan doktor Dražan, že prostě se málo kdy očkování odmítnu z důvodu nějaké předchozí reakce. Takže jste se třeba nesetkala s tím, co často některé rodiče uvádějí, že pokud to dítě dostalo vakcínu, tak začala horečka a pak třeba se jim zdálo, že ten vývoj, který postupoval, tak se najednou zastavil. Že třeba neudržuje oční kontakt, stále pláče, přestalo se usmívat. Mám vlastně nikdo z rodičů to nehlásil, žádnou takovouhle reakci. Mě to teda nikdo z rodičů nehlásil, aby byl konkrétní na konkrétní otázku, odpověděl, ale to úplně není důkaz, že to nikdo nehlásil z mých rodičů, protože to je skupina třeba tisíce lidí a to je skutečně malý vzorek, ale na toto jsou rozsáhlé studie a ví se, že očkovací látky nespůsobují dlouhodobé změny v psychomotorickém vývoji a nijak dlouhodobě negativně neovlivňují vývoj dítěte, takže na tuhle otázku se dá celkem jako jednoznačně odpovědět, ne na základě vlastní zkušenosti, tu máme asi každý nějakou, ale to prostě není samo o sobě důkaz, ale na základě nějakých studií, které k tomu jsou k dispozici. Paní doktorka Fabiánová taky nezažila žádné podobné takové reakce, že by vám hlásili rodiče, protože víme o tom, že SÚKL vyzývá, aby se ty reakce hlásily, aby se mohly upravit ty příbalové letáky a doplnit tam, jak moc je ten daný nežádoucí účinek častý. Tak ty nežádoucí účinky jsou vlastně informací pro výrobce, kterému se nebo pro toho, kdo sem tu vakcínu dováží, aby se rozběhlo určité šetření, které takhle probíhá. Já sama jsem z toho byla vlastně aktérem. Já očkuji hlavně dospělé, kteří chtějí být očkováni, takže ono to záleží i na přístupu. Když jdete pozitivně naladěn, tak je určitá studie, že děti úzkostných matek mají více nežádoucích účinků než děti pozitivně naladěných rodičů. A já sama jsem teda byla svědkem reakce po očkování, kdy paní byla vlastně alergická na určitou součást té vakcíny, kdy ona byla v nějaké studii očkovaná nebo injekčně podávaný inzulín a součástí vlastně byly dvě látky, na které ona byla alergická, takže tam byla těžká alergická reakce. Nahlásili jsme to a v podstatě výrobce nás kontaktoval obě dvě, takže jsme podávali informace. Jinak ty reakce, které tady popisovali kolegové, asi si myslím, že jsem s nima úplně zajedno, protože to jsou běžně popisované reakce i v dospělé populaci. Asi to sami znáte, bolí vás ruka, může být prostě to místo horké, bolestivé, ale to jsou asi většinou běžně popisované a řekla bych, že je to známkou toho, že teda neočkujeme takzvaně svěcenou vodou, ale že opravdu ta reakce toho organismu tam probíhá, že se vytvářejí protilátky a že tedy nějakým způsobem ten organismus reaguje.
Já bych se ještě zeptala pana profesora Šeba, protože my, když jsme spolu mluvili, tak jste říkal, že kolem očkování je teda stále pořád spousta třeba mýtů, že se s tím setkáváte právě tím, že se zabýváte teda černým kašlem. Můžete tady k tomu něco říct? Jaké podle vás teda největší mýty kolem očkování panují? No, já se k tomu hned dostal, ale ještě bych se vrátil k té proočkovanosti. To, že máme nějakých 80 nebo v Praze, v Brně 80, jinde 90% těch adolescentů proočkovaných, tak to není úplně špatný výsledek, protože to je ta čtvrtá, pátá dávka. A to by tomu současnému šíření černého kašle stejně nezabránilo. Ten problém je někde jinde. Ale to, co já vnímám jako značný problém, je případná nedostatečná proočkovanost tou MMR vakcínou spalničky zarděnky při ušnice, protože tam skutečně obzvlášť u těch spalniček, k tomu, aby se zastavilo šíření spalniček, je opravdu nutná proočkovanost až 95%. To je extrémně infekční a správně by měly být dvě dávky. Že jo? A tu druhou dávku, ty MMR vakcín, už řada těch dětí nedostane. A zrovna ta MMR vakcína je vakcína, kolem který se vyrojilo asi nejvíc vůbec mýtů, protože všichni, co tady jsou, asi slyšeli o jistém doktoru Andrew Wakefieldovi a nějakých sfixovaných studiích, kde on tvrdil, jak je to strašně nebezpečné. A kolem toho bylo šílené množství mýtu. Já mám osobní zkušenost, to jsem nevěřil, že něco takové je vůbec možné. Že přišel jeden známý, extrémně inteligentní, vzdělaný člověk, momentálně je to jeden z poradců předsedy vlády, byl to ředitel Czech Investu a podobně. Zavolal mi asi v 5, jestli za mnou může přijet. A přijel a do 1 do rána u mě seděl v kanceláři a mučil mě prostě z hlavy, mi citoval všechny možný jako sfixované studie, já nevím co všecko, možný odkazy na videa. Já jsem naprosto nevěděl svým vlastním očím. Pomohl zrovna rodičovské dovolené, takže měl dost času tenhle ten super inteligentní, super výkonný, super schopný člověk. Tak se zabořil do internetu a teď to měl tak seštudovaný, že já jsem nevěřil prostě, že něco takové vůbec existuje. Jo. A takových lidí je poměrně dost právě těch mýtů kolem toho očkování, obzvlášť touhletou MMR vakcínou, ale nejenom. Já mám na to takovou nějakou osobní teorii, a to trošku zvulgarizuju, ale v těch velkých městech tam často rodí poprvé ty ženy v 35 letech a protože jsou velice pracovité, často v manažerských pozicích, tak jsou zvyklí to odpracovat. A než jdou rodit, tak jdou na ten internet a teďka nasajou prostě plný doušky všechny ty nesmysly a hovadiny, které se tam dají vyčíst. Jo. A to je podle mě strašně nebezpečné. Takže je jich poměrně dost lidí, kteří věří různým bláznivým mýtům. A ohledně ty MMR vakcíny to vnímám jako veliké riziko, protože teďka znovu se spalničkou objevují, byly různé výbuchy spalniček po Evropě a spalničky mohou být opravdu extrémně nebezpečné pro kojence, když se tím nakazejí. A jsou tak infekční, že potom vyřazují i ty lékaře a zdravotníky z práce a podobně. Takže se bojíte, že jako budeme psát za chviličku nejen o černém kašli, ale i o spalniček a budou chodit každý týden. Už jsme měli pár výbuchů a teď se to zase začíná šířit. A bohužel tam teda ta proočkovanost hraje zásadní roli. Tam skutečně, když nebude dostatečně vysoká, tak z těch spalniček to se tady bude šířit jako požár a bude to obrovský průšvih, daleko větší. Protože u toho černého kašle většina těch nemocných, tak to jsou lidi, kteří byli plně očkovaní a ty průběhy jsou poměrně mírné u těch adolescentů. Jo? Samozřejmě můžou nakazit dospělé, můžou nakazit seniory, kteří můžou teda být velice těžce nemocní. Stejně tak, jako ta infekce časem doputuje k těm kojencům. Ale většina těch, co mají teďka ten černý kašel, paní doktorka Fabiana to potvrdí, nebo pan doktor Dražan, nejsou příliš nemocní. Ale ještě k tomu teda dovolím, když už jsem si vzal jedno slovo, to, co tady nezaznělo, my nevíme, kolik se jich opravdu reálně nakazilo. Když se podíváme na ta historická data, tak účinnost detekce v plně očkované populaci, jako máme my, účinnost detekce černého kašle byla 1%. Teďka máme daleko lepší diagnostické metody, věnuje se tomu daleko větší pozornost, tak možná, že je úspěšnost 5%, tak když si vezmete, že pomalu jsme na 11 000 diagnostikovaných případů, tak když to vynásobíte 25-30, tak se dostanete na 250 000 adolescentů a dospělých, kteří už se nakazili. Naštěstí většina to ani nezjistí, ale jsou to šiřitelé infekce, kteří to můžou roznášet dál a donesou to dědečkovi, babičce, donesou to tomu dospělému, který už má vyvanulou imunitu a donesou to případně k tomu kojenci, kterému může jít o život. Takže asi tak.
Pojďme teď rozebrat argumenty některých rodičů, kteří a priori nejsou třeba, jak říkáme, antivaxery, nechtějí odmítat očkování jako takové, ale přesto mají třeba některé dotazy, mají prostě jakoby nevyjasněnou k tomu pozici. Já jsem si takové otázky teda sepsala. Dost často se vyskytuje otázka a asi vy se s tím třeba setkáváte taky v praxi, kdy přijde rodič s tím malým miminkem 9 týdenním a říká, proč tedy teď do toho malého tělíčka takhle brzo musím dát 6 dávek najednou. Je to nutné, nemůžeme za A rozložit to očkování těmi látkami na nějakou delší časovou osu a nemůže přijít později. Je to dotaz na vás všechny, kdo se ujmete. No, tohle je problematika, kterou já určitě musím odpovídat každý den a to pozdější očkování, a vlastně už tady na to byla odpověď, to má zásadní problém, že tu protekci nám nedá včas. A když budeme mluvit třeba konkrétně teď jsme u pertuse, u černého kašle, tak prostě čím dřív my to dítě naočkujeme, tak tím dřív to dítě má ochranu. A když ho necháte nechráněný 5 let, tak mu dáte 5 let na to, aby tu pertusi dostalo. Když mu dáte, když ho budete mít neočkovaný 3 měsíce, tak má na to jít dostat jenom 3 měsíce. To je hrozně důležitý argument. Takže je to jednak daný tím imunitním stavem, že prostě dokud se s tím antigenem z vakcíny nebo z nemoci nesetká, tak není imunní nijak, kromě nějaké přechodné imunity transplacentárně přenesené. A to je třeba, to je argument pro většinu očkování, které potřebujeme dávat včas. Je třeba u nás se očkují děti, už v řadě zemí se očkují děti proti meningokovým infekcím v kojeneckém věku. A to je infekce, která je velmi vzácná. Takže vlastně otázka, potřebujeme očkovat proti takto vzácnému onemocnění, ale je to zase nemoc, která je strašně závažná. A je život ohrožující, její smrtnost je asi 10%. A vrchol incidence meningokových infekcí, nebo konkrétně těch Bčkových, proti kterým se u nás očkuje v koneckém věku, tak je někde v 5 měsících. Takže vy, když podáte první dávku vakcíny ve 2 měsících, druhou ve 4 měsících, tak dosáhnete na tu imunitu v době, kdy už vlastně vrcholí to riziko toho nemocnění získat. Takže začnete v půl roce, tak prostě převážnou většinu těch infekcí nezabráníte a i ten jako benefit toho očkování a té investice, která v tom je, se strašně sníží, protože vlastně dáte stejně peněz do toho, když ty děti budete očkovat později, ale většina těch případů už vám uteče u těch dětí, které jsou mladší. Jo. Takhle by se dalo mluvit samozřejmě o každé jednotlivé infekci a na její věkově specifické incidenci. Prostě proto, já nevím, proto HPV se očkuje v adolescentním věku a prostě každá infekce má určitou dispozici do určitých věkových kategorií, ale všeobecně lze říct, že nejvíc ohrožení jsou malí děti, které se ještě nikdy nesetkali s tím antigenem a potom seniori, u kterých zase ten imunitní systém už ztrácí svoji efektivitu a prostě potřebuje nějakým způsobem posílit. A není to generalizovaně platné pro všechna infekční onemocnění, konkrétně zrovna pro ty meningoky to neplatí, tam máme ještě adolescentní věkovou skupinu, která by se jevila jako silně imunní, ale je to prostě všeobecné pravidlo. Rozumím, ale ta otázka vlastně je, jestli to pro to dítě, paní doktorko, třeba není jakoby příliš velká zátěž všechno toto najednou. Jedna věc je ten benefit a teď se bavíme o té zátěži. Dá se třeba srovnat, že dospělý člověk také nepřijde k lékaři a nenechá si do jednoho ramene dát chřipku, covid, rotaviry a tak dále? Tak když přijde dospělý člověk třeba před cestou a potřebuje naočkovat, tak já nemám problému naočkovat 3-4 vakcíny najednou. Dělám to, je to běžné, protože záleží, kdy ten člověk přijde, jestli máme čas to očkování rozložit. Ale vraťme se k těm malým dětem. Tam je prokázáno, že vlastně samozřejmě ty vakcíny velmi se vyvíjejí, tak jak tady bylo řečeno, nejen pertusové vakcíny. A vakcíny, které se používaly dříve, tak nebyly, možná měly více nežádoucí účinků, protože byly konstruovány jinak. Vakcíny, které se používají dneska, jejich antigenní zátěž pro toho malého kojence je naprosto nesrovnatelná s antigenní zátěží třeba dětí v 60. letech nebo v 70. letech, které byly očkovány přitom proti méně nemocem. Řádově se bavíme, víme, že tehdy to byly tisíce antigenů a dneska myslím, že se udává 60, že jo, nebo kolik, desítky, jsou to desítky antigenů v tom základním očkovacím kalendáři. Takže byť se to těm maminkám nezdá, nebo těm rodičům,
Tak proto si můžeme dovolit třeba, nebo je velmi vhodná i ta kombinovaná očkovací látka. To malé množství těch antigenů v té jedné očkovací látce se navzájem zjednodušeně řečeno podporuje tak, že ten výsledný imunitní efekt je stejný nebo lepší, jako kdybychom očkovali proti těm jednotlivým nemocem zvlášť. Rozhodně pro ten organismus je to zátěž v konečném důsledku menší. Takže proto třeba jakoby toto, myslím, že dobrý pediatr vždycky tomu rodiči vysvětlí, že pro to dítě je to bezpečné, že to není velká zátěž pro to dítě. Naopak, myslím si, že ve srovnání s tou nemocí, jedinou nemocí, kdyby prodělalo z toho portfolia, tak ta zátěž pro ten organismus je mnohonásobně vyšší. Ještě si to můžu doplnit. On už na to pan profesor vlastně odpověděl, že ta celobuněčná, a to je vlastně to samé, o čem mluvila paní doktorka, ta celobuněčná pertusová vakcína, ta buňka pertuse má třeba tisíce antigenů a my tady máme pertusovou vakcínu v hexavakcíně, která má tři antigeny, nebo dva antigeny, dva až pět antigenů jsou ty hexavakcíny, takže tady je prostě řádový rozdíl. A ještě potřeba si uvědomit, že to, kolik člověk dostane vakcín, a kolik dostane antigenů, vlastně spolu vůbec nesouvisí. To spolu jako nekoreluje ani trošičku. A když budete očkovat proti klíšťové encefalitidě, tak dáte jeden antigen, prostě inaktivovaný virus. Prostě závisí to na té jednotlivých očkovacích látkách. Když dáte pneumokokové vakcíny, tak dáte třeba 20 valentní a máte tam 20 prostě antipolysacharidů z pneumokoků a máte tam ty konjugační proteiny, které jsou další antigeny. Jo, takže někde máte prostě těch antigenů několik málo a někde máte v některých očkovacích látcích máte až třeba 20 nebo 10 řádově, ale celkový to číslo jsou desítky. Jo, v dnešní době, co dostanou děti dohromady všechno. Když dostávali celobuněčnou pertusy, což jsme byli všichni my, co tady sedíme, tak jsme dostali jenom v té jedné složce více valentní očkovací látky proti pertusy, tetanu a záškrtu, tak jsme dostali prostě řádově víc antigenů, než dneska dostanou děti jako v celém tom očkovacím schématu. Takže je to prostě jiný. Já se zeptám vlastně tím, že se doporučuje, aby se očkovali těhotné, tak když ta žena se teď nechá očkovat proti černému kašli, tak ale nemusí to dítě tak brzo v těch 9 týdnech jít na to očkování a může tedy v jejím případě třeba dojít nějaké individualizaci toho očkovacího kalendáře. No, pokud se žena nechá očkovat v těhotenství, tak předává dostatečné množství protilátek plodu a třeba v Nizozemí posunuli začátek očkování od z druhého měsíce ukončeného na ukončený třetí měsíc. A je to benefit jak pro tu maminku, tak pro to dítě, takže u očkovaných žen v Nizozemí v těhotenství je možné u dětí posunout zahájení očkování. Takže tento princip se opírá vlastně i o přítomnost pasivně přenesených protilátek v těle plodu, které mají určitý biologický poločas a zhruba po 2 měsících v tom miminku se začínají rozpadat, takže my potom očkujeme aktivními protilátkami a nedochází tam tolik k takzvanému bluntingu, což je vlastně soutěžení těch pasivně přenesených protilátek a těch aktivně z té vakcíny. Čili abychom uzavřeli tuto otázku, jako jste pro individualizaci očkovacího kalendáře třeba u dětí, které mají nějaké zdravotní indispozice? Já si myslím, že určitě možné to je, ale je otázka, jestli tady máme vakcíny, kterými bychom mohli tuto individualizaci dělat, protože spousta rodičů chce rozložit právě třeba tu hexavakcínu a na českém trhu prostě dostatek těchto vakcín pro individualizaci není. A samozřejmě je to hodně nápor na pediatra, ale to si myslím, že spíš pan doktor Dražan by se k tomu měl. Tak my tady máme jako metody individualizace. Individualizace při očkování jsou specifické selektivní indikace, které nejsou na základě věku, ale na základě nějakých rizikových faktorů. Čím se chce říct, že některé děti, které jsou vážně nemocné, tak mají vyšší riziko infekcí a potřebují jiné ještě navíc očkovací látky než děti zdravé. A naopak máme onemocnění, které jsou kontraindikacemi, například děti, které mají závažné imunitní poruchy, mají onkologické onemocnění, mají imunosupresivní terapii, tak některé očkovací látky nemůžou dostat, protože prostě je tam vyšší riziko nežádoucích účinků. Takže při takovýchto situacích, pokud máme
nemocné pacienty, tak může mít určité specifické indikace a naopak kontraindikace, a to je individualizace toho očkovacího kalendáře. Tady jako je jasný, že musíme postupovat nějakým způsobem jinak než u té všeobecné populace. Pan profesor ještě chce něco doříct? Můžu ještě, to je jeden z těch mýtů, ta antigenní zátěž, jo? Že prostě to je pro ten dětský organismus příliš velká zátěž, když dostane vakcínu proti 6 nemocem najednou. To je skutečně z hlediska imunologického naprostý nesmysl. Jakákoliv bakteriální infekce, kterou to dítě prodělá, tak to jsou desítky a stovky antigenů, na které odpovídá. Náš imunitní systém je vybavený na to, aby vytvořil 10 000 miliard různých protilátkových antigenních specifických odpovědí. Jo? Je schopen udělat. Takže když to děťátko, potom už to větší, si rozbije koleno a zhnisá mu to a teď se mu to tam zanítí a má tam nějaký bakterie v tom, tak to jsou tisíce antigenů, jo, s kterými se ten organismus setká a nijak vůbec mu to nevadí. Ten imunitní systém na to umí perfektně odpovídat. My máme dostatečnou výbavu na to, abychom si s tím poradili. A to, co je potřeba říct, je, jaké je složení těch vakcín, to si lidi taky neuvědomí. V té hexavakcíně, třeba ty pertusové antigeny, tam je jich, podle toho, jaká to je hexavakcína, tak je tam 25 mikrogramů třeba takovéhohle antigenu. 25 miliontin gramů pertusového toxoidu, 25 miliontin filamentozního hemaglutininu, jo, nějakých 10 mikrogramů pertaktinu, to jsou naprosto homeopatická množství v podstatě. Jo, a to funguje jenom proto, že je tam u tohoto adjuvans a že ten imunitní systém je tak fantasticky sofistikovaný a umí tak velice citlivě reagovat na přítomnost takovéhle toho antigenu a že tam je ten zesilovací efekt, že tam je prostě ten zesilovací kaskáda, která vede k tomu, že z toho jednoho několika dvou B lymfocytů vznikne prostě potom celá populace, ten klon, který produkuje tu protilátku v tisících buňkách. Jo? Takže to je skutečně takový, tohle, že to je představuje nějakou velkou antigenní zátěž pro ten organismus, to je možná ten nejhorší mýtus kolem očkování, který mě teda hlava nebere, jako jo, ale tak to je. Já bych možná ještě si dovolila dodat, jak jsem mluvila o těch praktických zkušenostech, tak k nám právě často takovéto maminky přicházejí v rámci té specifické poradny pro malé děti a žádají rozložení očkování. Drtivě většina případů nejsou odůvodněné rozklady, ale víte, to je právě součást jakoby těch mýtů, těch mediálních nějakých informací, kterým oni podléhají právě na základě neúplné znalosti a tím pádem je potřebné, často se jim to podaří vymluvit, když jim to člověk vysvětlí a tak dále, ale v řadě případů opravdu oni jsou i nějakým způsobem, nechci říct, že oběti, ale víceméně ne tím, že nemají na toto vzdělání a chtějí pro to dítě jenom to nejlepší, tak často špatně vyhodnotí tu informaci, co je pro to dítě nejlepší. Ještě pan profesor, teda je, pak já se ještě na něco zeptám. Velmi stručně, úspěch ty hexavakcíny spočíval právě v tom, že to je 6 nemocí na jedno, že ta maminka nemusí na to očkování lítat s tím dětskem každý měsíc, protože každé očkování znamená, že to děcko řve, že jo. A že může být nemocné a že si to bude muset odkládat. To je nepříjemné i pro toho doktora, i pro tu matku, že jo. A navíc to zatěžuje ten zdravotní systém, protože každá ta návštěva na to očkování stojí peníze, že jo? Takže to byl ten hlavní důvod, proč ta hexavakcína zahájila takové vítězné tažení před těmi pomalu 25 lety, že jo? Já za chvilku dám tady prostor dotazům z publika, ale ještě bych se vás zeptala na jednu otázku. My jsme měli už před časem rozhovor s paní doktorkou Jitkou Škobránkovou, což je imunoložka, nebo pracovala v očkovacím centru v Motole. Já budu vlastně citovat některé ty její výroky, které pro Deník N uvedla. Řekla, že samozřejmě není proti očkování, ale setkala se s reakcí některých dětí, které tedy se potom očkování začaly vyvíjet jinak. Jinak, já bych tedy ji ocitovala, tyto nežádoucí účinky mohou být bezprostřední, ale i opožděné. Objeví se snížení svalového tonu, záškuby těla nebo končetin, propínání do luku nebo se naopak utlumí spontánní hybnost. Může dojít k poruchám spánku nebo vokalizace, dítě si přestane broukat nebo přestane reagovat na kontakt s matkou, přestane se usmívat. Pokud by se tyto projevy opakovaly po dalších dávkách vakcín, mohou zůstat i některé trvalé následky, hlavně poruchy řeči, dyslexie a poruchy spánku nebo hyperaktivita. Pak ještě
to paní imunoložka v rozhovoru dodává, že když o těchto svých poznacích přednášela, tak vakcinologové se na mě obořili, že dělám zbytečnou paniku a pediatři se také obrátili proti mě, nebrali moje doporučení a argumentaci moc vážně. Tak a teď já se zeptám, co vlastně na ty slova říkáte. Za A, setkáváte se tedy s těmito reakcemi, že by děti opravdu mohly mít, připouštíte tu možnost, že by tam mohlo dojít k té regresi po očkování, nebo to tedy vědecky není prokázané, byť si kolegyně z Motola sama zažila něco jiného? To já už jsem na to, myslím, trošičku odpovídal. Ono tady je problém odlišování kauzality a odlišování časové souvislosti. Jo. A máme spousta různých onemocnění, u kterých nevíme tu příčinu a na to skutečně je potřeba udělat rozsáhlé studie a takové studie existují a skutečně ta souvislost mezi byl to tady příklad, pan doktor Wakefield ukazoval souvislosti mezi autismem a... Tak to bylo zfalšovaná, ta celá byla záměrně zfalšovaná. Ale to co jste vycitovala, ale... to není žádná studie. Žádná taková to je empirický poznatek třeba z praxe, takže já se vlastně jako ptám, jestli když třeba by rodiče měli tyto poznatky, jestli se někam budou zaznamenávat do toho hlášení SÚKLu, nebo se řekne, je otázka, jestli to je příčina souvislá jako časová nebo příčina. Poznatek z praxe neznamená kauzální souvislost. Jo, to je skutečně potřeba ověřit studiemi, které existují a které tuto souvislost nijak neprokázaly, žádné takové studie neexistují. Ale samozřejmě, pokud něčemu takovému dojde a buď ten lékař, anebo ten člověk, ten rodič, bude to považovat za souvislost, tak je možnost to na ten SÚKL samozřejmě nahlásit, protože to, co se nashromáždí na SÚKLu a hlášení nežádoucí účinku, pořád ještě neznamená, že to je kauzální souvislost. Ale je dobře to vědět, je dobře ty informace mít, protože pokud nemáme informace žádné, tak je pak nemůžeme vyhodnocovat. A kdo to teda vyhodnotí, jestli je to příčinná souvislost časová nebo příčinná? To vyhodnotí SÚKL, nebo to vyhodnotí instituce. Existují na to systémy monitorovací, v Británii existují, ve Spojených státech amerických jsou vyhodnocovací systémy, které pak ale musí porovnávat ty veliké skupiny. Jo? Takže musí porovnat, kolik takových problémů jednotlivých se stalo třeba po očkování, v souvislosti časový s očkováním, a kolik se stalo ve stejně velké skupině dětí, které v té době nebyly očkovány. A pokud to je běžné, že to dítě běžné. Může třeba uprostředka toho vývoje někdy v těch 2 měsících najednou se vrátit zpátky, přestat kontaktovat s matkou, vrátit začít zpátky. Brečet. Ono to začít brečet, no po očkování děti brečí, jo, to víme. To je bohužel, prostě to, o tom jsme už mluvili. A ve vývoji většinou ty poruchy ve vývoji se objevují postupně, pokud jsou nějaké poruchy ve vývoji. Takže to nepoznáte na týdenním dítěti, nepoznáte nic, a na 2měsíčním dítěti si možná můžete říkat, no možná něco není úplně OK, a pak už vidíte ve 4 měsících, že se něco děje. Takže tam nedochází k nějaký najednou k nějaký změně, ale prostě vidíte postupně, že se něco děje, a nebo naopak, nebo v dalších věkových skupinách potom ty poruchy autistického spektra typicky vznikají. Ty nepoznáte, oni jsou to genetické poruchy, takže oni už mají nějakou genetickou predispozici jako kojenci, ale v tom kojeneckém věku to ještě prostě nelze nějak rozpoznat a poznává se to až v batolecím věku, u někoho se to pozná ve 3 letech, u někoho ve 4. Jo, a je tam je to určitý spektrum, který jde postupně a to není jako bodová věc, která by se stala. Ještě prosím. No, z klinického hlediska v podstatě my se setkáváme s... V podstatě to, co jste popsala, jsou neurologické komplikace. Jo, nebo nějaký neurologický deficit. Jako infektolog musím říct, že v podstatě, teď přemýšlím, ale snad skoro všechny preventabilní infekce, proti kterým se očkuje, mají neurologické komplikace. A ty neurologické komplikace mohou být nejrůznější závažnosti. Od teda toxoinfekčních encefalopatí, febrilních křečí, které jsou hlavně u těch nejmenších dětí, až po třeba doživotně stigmatizujících zánětů spojených s obrnami a podobně. Nemyslím ty jenom dětskou přenosnou obrnu, například každé 1000 spalničky měly život ohrožující neurologickou komplikaci a
a tak dále. No a teďko se dostávám k tomu, co jsem chtěla říct, vlastně, že třeba ty febrilní křeče jako nejjednodušší projev té toxoinfekční encefalopatie může mít to dítě jenom na základě horečky. A prostě ten antigenní podnět pro to, co se v tom organismu stane, nebo co se tím manifestuje, a někdy pak zjistíme, že takovýto neurologický projev je vlastně prvním projevem manifestované třeba metabolické vady nebo epilepsie nebo prostě nějakého neurologického postižení a nebo ničeho, nebo je to jenom projev té infekce. A stejně tak dítě může zareagovat na jakýkoliv jiný podnět ve svém životě, i tom raném, na základě toho, že má nezralý nervový systém. Takže v podstatě říct, že to udělalo očkování, je vlastně podbízení se tomu, že vlastně hledá na tom očkování něco škodlivého. Prostě febrilní křeče má dítě u hračky, třeba když má, já nevím, rýmu. Já rozumím, ale vlastně to očkování způsobuje určitou, pardon, nemám černý kašel, ale nějak jsem se zakuckala, je určitě jakoby zřejmé, že to očkování způsobuje nějakou zánětlivou reakci v organismu, nespůsobuje? To, je to taky to, další to, mítus, to, který může mít nějaký třeba neurologický dopad? Pokud by to takhle bylo, tak to by bylo přesně tak, jak řekl pan doktor Dražán. V podstatě očkovací látka, než se dostane na komerční trh, tak je velmi dobře prostě prozkoumávána, včetně teda studií na lidech, na velkých souborech. A pokud by něco takového bylo, což se historicky stalo, že prostě očkovací látky byly vyřazeny ještě před zavedením do praxe, protože nějakou nežádoucí reakci měly. Ale právě musím říct, že a třeba to byla i neurologická nežádoucí reakce. A právě musím říct, že mě trochu jako, protože já se setkávám, víte, k nám chodí děti právě, že se k nám dostanou děti s neurologickými komplikacemi preventabilních infekcí. A velmi často jsou to vážné neurologické komplikace. Ale nedostávají se k nám děti s neurologickými komplikacemi po očkování. Nebo více řečeno, ano, existuje to. Například je popsané, po očkování může dojít k rozvoji polyradikuloneuritidy. To je onemocnění, které je spojené prostě s postižením nervů, s obrnou celkovou, které potom odezní na základě léčby většinou. Ale je to řádově jedna třeba na 100 tisíc, na milion a podobně. A přesto ta onemocnění, která jsou očkovací látky, s kterými je to spojeno, s těmi nemocemi, tak ty nemoce to způsobují řádově mnohonásobně častěji. Ten samý neurologický projev. Takže řeknu jiný příklad, ale tím chci říct to, co jste říkala, to opoždění vývoje. Například, když dítě prodělá hnisavý zánět mozkových plen, my v podstatě ty nejmladší děti očkujeme proti meningokokům, pokud rodiče dovolí, proti pneumokokům, proti hemofilům, třem nejčastějším patogenům způsobující hnisavý zánět mozkových plen. Když prodělá kojenec hnisavý zánět mozkových plen, tak skoro vždycky je poté pozorováno, že to dítě je určité období, i to, které mělo nekomplikovaný zánět, těch v uvozovkách nekomplikovaný, že ho přežilo, že nemá parézy, tak má po určitou dobu opožděný vývoj. Opravdu se jakoby pozastaví v tom vývoji a poté pokračuje. Takže jako za mě toto není argument, nebo prostě, víte, myslím si, že ta úvaha paní doktorky, velmi se omlouvám, není úplně správná, jako prostě podnět, určitý podnět může způsobit u dítěte manifestaci nějakého neurologického deficitu, který mu je nějakým způsobem dán, nebo který s něčím přichází. Přichází s teplotou, jak říkám, přichází infekcí a podobně. Ale potřebovala byste obrovitánské studie na to, abyste řekla ano, ale u těch očkovaných dětí je to častější než jinde. Čili a to my víme, že tak není. Čili ta samotná vlastně regrese není jako mezi nežádoucími účinky tak, že by jí SÚKL třeba monitoroval a hlídal. To prostě takováhle kategorie. Monitoroval a hlídal, já si myslím, že to takhle není. Já si myslím, že do SÚKLu prostě pokud by to pozoroval rodič nebo pediatr, že opravdu tohle by pozoroval exaktně, tak to tam může hlásit a poté je to nějakým způsobem
způsobem sledováno, prozkoumáno a dáváno do souvislosti s ostatními lidmi. Já jsem spíš chtěla jakoby říct, že spíš jakoby říct, že to očkování samotné to udělalo už za mě, vzhledem k tomu, že vím, co dělají infekce, že ty regresy, samotná infekce, regres nějaký udělá. Říct, že to udělá očkování, není správné, protože po očkování to nevydáváme. Myslím si, že ta maminka to dá do souvislosti s něčím jiným, anebo je to manifestace něčeho dalšího, ale vy už po té době další, kdy to dítě to postižení manifestuje, těžko řeknete, to přeci nebylo proto, že to bylo očkování. To jenom byl v dané chvíli ta manifestace toho postižení. Nevím, jestli se vyjádřila dostatečně přesně. Uvidíme, dáme prostor do publika, kdo z vás má zájem se zeptat přítomných hostů. Můžeme poprosit o mikrofon. Dobrý den, Angelika Bazalová. Já mám z toho začátku té diskuze takové rozporuplné pocity, protože paní doktorka Fabiánová nám tady líčila hroznou budoucnost, pokud tedy nebudou dostatečně proočkované děti, tak se nám tady začne šířit ten černý kašel a bude to horší a horší. Ale 5 minut předtím říkal pan doktor Šebo, že ta vakcína tedy nebrání tomu šíření. Takže se chci zeptat, v čem je ten rozdíl, jestli ta společnost bude proočkovaná nebo nebude proočkovaná, protože to šíření, tomu šíření ta vakcína teda evidentně nezabrání. A druhý dotaz, jaký tedy je právní podklad pro to, aby to očkování bylo povinné, pokud tam nelze počítat s tou ochranou té společnosti? Já začnu z historie, kdy máme velmi dobrá data. V době předtím, než bylo zavedeno očkování, tak patřil černý kašel k onemocněním, které vlastně zabíjelo víc dětí než spalničky, polio, difterie a další infekce dohromady. A zabíjeli hlavně děti do 2 let života a úplně ty nejmenší, to znamená do 5 roku života. Proto my máme třeba nastavené očkování od 9. týdne života, abychom, tak jak říkal pan doktor Dražan, předstihli tu infekci, abychom očkovali malou dávkou a posílili imunitu. Pokud budeme očkovat a to očkování se zastaví, tak v podstatě se určitou dobu nic nebude dít, onemocnění poběží v populaci, ale po určité době máme zkušenosti historické popsané ze Švédska, z Anglie, z Velké Británie. Objeví se velké epidemie a v těch epidemiích budou stovky hospitalizovaných a desítky úmrtí nejmenších dětí. To nechceme. Nám nevadí, pokud budou nemocní proočkovaní jedinci, protože víme, že žádné očkování nechrání 100% a celoživotně. A my chceme, já vám odpovídám, nechte mě domluvit. Pokud uvidím, že prostě nám klesá proočkovanost, je velké riziko, že se nakazí nejmenší děti. A v dobře proočkované populaci ta infekce nemůže kolovat, anebo koluje prostě s výrazně menším rizikem a s potenciálem nakazit lidi. My v současné době máme tady vakcínu, která udrží infekci 3 až 5 let u toho jedince v nějaké úrovni a poté dochází k vyvanutí protilátek. Ne, to je nedorozumění. Možná, že jsem se nevyjádřil úplně přesně, nebo jsme si úplně nerozuměli. Když se podíváte na ta data, jak teďka vypadá ta nemocnost, tak ty první 3 dávky zdá se, že chrání velmi dobře. U těch dětí do těch 5 let nemáme v podstatě problém. My máme problém u těch starších školáků na 2. stupni a u těch adolescentů, co dostali 4., 4. a 5. dávku ty acelulární vakcíny. Tam se něco stane, čemu zatím opravdu nerozumíme, co to přesně je, ale zřejmě je to přehnaný tlak na polarizaci na TH2, cytokinový profil a produkci interleukinu 4, který skutečně blokuje tvorbu těch tkáňově rezidentních buněk v té respirační sliznici. Ale u těch nejmenších dětí, který to dostávají, jako teďka dostávají 2+1,
To znamená, dostanou v 9. týdnu, potom měsíc nebo dva potom a pak, myslím, v prvním roce v žijou 12. Jo, dostanou ty 3 dávky, tak tam ta nemocnost je naprosto minimální. A jo, já se k tomu dostanu. Tam jde o to, že i tahle ta blbá vakcína, já jsem první, kdo tu acelulární vakcínu kritizuje 30 let, jo, takže jako opravdu mohl bych o tom hodinu mluvit. I tahle ta blbá vakcína částečně brání šíření ty infekce, protože ty protilátky proti tomu pertusovému toxinu, který vytvoří, a protilátky proti pertaktinu, pokud tam ten pertaktin v té vakcíně je, v Infanrixu třeba je, tak brání infekci ty sníce a šíření té infekce, ale velice krátkou dobu. To znamená, že po tom očkování ty protilátky proti tomu pertusovému toxinu vylítnou nahoru a udrží se tam zhruba rok až dva a pak opadnou. To znamená, po ten rok až dva, ten očkovaný člověk má protilátky, které neutralizují pertusový toxin, a ten pertusový toxin je potřeba proto, aby ta bakterie mohla vyvolat tu infekci, aby se mohla šířit. To znamená, že je tam ochrana i proti šíření, ale krátce. Jo, tak do těch 5 let ty děti jsou poměrně slušně chráněny. A pak dostanou 4. dávku a 5. dávku. A tu 5. dávku dostávají v 10 letech. A ty 15-letý, 19-letý, kteří to dneska roznášejí, už v podstatě chráněni prakticky nejsou, protože nemají tu paměťovou odpověď. A teď jsme se dostali do specifické situace, protože jak byla ta covidová pauza, tak vzrostlo množství těch vnímavých lidí v populaci, protože se ta infekce nepřenášela a ty, co byli čerstvě očkováni, nebyli čerstvě infikováni a tím pádem se neimunizovali tou přirozenou infekcí. Takže narostl počet těch lidí, kteří se mohou nakazit a roznášet to, a ono se to potom amplifikuje, tam je zesilovací efekt. Jo? Prostě to je v podstatě exponenciální funkce. To znamená, že když máte vyšší základnu těch lidí, kteří se mohou nakazit a můžou to roznášet, tak se to prostě začne šířit daleko masivněji, než se to šířilo předtím. Ono se to šířilo i předtím, ale ty vlny byly malý. A ten proces má nějakou časovou kontinuitu od těch 50. let, když jsme začali očkovat. To znamenalo, že v tom 58. roce, když se podíváte, jak to vypadalo, tak počet diagnostikovaných případů, bavíme se o klinicky nemocných, nebavíme se o těch, kteří se nakazili, protože to nikdo neví, kolik jich bylo. Bavíme se o těch, kteří byli nemocní tak, že šli k lékaři a byli diagnostikováni. Jo? Tak v roce 58, když se začalo očkovat, tak to spadlo o 4 řády, z 50 tisíc za rok na 5 v roce 89. A to mělo ale taky ten efekt, že zřejmě v té době ta bakterie cirkulovala daleko méně, takže ty lidi, co dostali tu celobuněčnou vakcínu, nebyli reimunizováni tou přirozenou infekcí a začalo vzrostat počet lidí, kteří začali být citliví. Takže potom ty dospělí, co byli očkovaní jako děti, a třeba v 60. roce, tak už kolem toho roku 90, pokud jsme se nenakazili, tak už jsme byli citliví a po nějaké době, když jsme se nakazili, tak už jsme mohli onemocnit a roznášet to. Takže tam běží několik procesů najednou. A i tahle ta blbá acelulární vakcína, říkám blbá acelulární vakcína v úvozovkách, protože zachraňuje životy kojenců a zemřelo 5 kojenců za 40 let, daleko více jich utopí v bazénu svých rodičů na zahradě a daleko více jich zahyne při dopravních nehodách a podobně. Jo? Ale u těch adolescentů máme problém, který mu fakt nerozumíme. Já mám osobní hypotézu, proč to tak je, a mohl bych vám to tady hodinu vysvětlovat. Jo? To už bychom neměli čas, musíme za 4 hodiny skončit. Ale nějaká ochrana proti přenosu infekce tam je, ale u těch starších, mnohonásobně očkovaných dětí, to znamená, co měli 4. dávku, ta ochrana zřejmě trvá jenom velice, velice krátce. Já si myslím, že jste to pan profesor vysvětlil poměrně jednoznačně. Další dotaz ještě z publika? Jestli můžu poprosit o mikrofon. Dobrý den, jmenuji se Hana Orlíková, jsem kolegyní paní doktorky Fabiánové. Zaprvé jsem chtěla moc poděkovat za zorganizování této akce a všem tady diskutujícím za velmi zajímavé podněty. Mám takový dotaz, do jaké míry vidíte reálně případný návrat celobuněčné složky. Asi by to bylo velmi složité, ale jak se na to díváte? Děkuji.
Čili přeložíme to ještě pro publikum. Návrat k vakcínám, které zde byly před rokem 2007 a které obsahovaly tedy ty zabité bakterie, když to hodně zjednoduším. Já se jenom vrátím do té historie zase. To byla vakcína československé výroby, která se vyráběla z aktuálně kolujících kmenů. To znamená od klinicky nemocných pacientů byly tyto vzorky vlastně v Usolu, jako podobně jako se vyrábí chřipková vakcína, že se přizpůsobuje každý rok tomu, co koluje, tak podobně to bylo vlastně u této československé očkovací látky. A ona měla do určité, asi zhruba do 80. let, byla velice účinná, ale pak vlastně podle těch dat, která máme k dispozici, tak se něco zlomilo a pravděpodobně tedy i díky cestování sem byly zavlečeny jiné kmeny, které vlastně nerespektovaly to, co bylo v té vakcíně. Nicméně v Evropě je jediný stát, kde se celobuněčnou vakcínou ještě očkuje, to je v Polsku. A v Polsku je tato vakcína určená vlastně pro plošné očkování. Nicméně i tam je možné zakoupit buď z indikace pediatra nebo na žádost rodičů celobuněčnou a celulární vakcínu. A ta proočkovanost začíná jim stoupat, mají to tam zhruba 40-60%, ale ten problém, co se týče nárůstu pertuse, vidíme i ve státech, kde se očkuje celobuněčnou vakcínou, ať už to byla státy Jižní Ameriky, kde teda ten nárůst je pozorován také. Co se týče návratu celobuněčné vakcíny, nevím, jak se natváří kolegové, ale já jsem hodně skeptická, protože spousta jak rodičů, tak lékařů se k tomu netváří zrovna pozitivně. Ale pan profesor Šebo se hlásil a já jsem se taky chtěla zeptat, protože vy jste nám v rozhovoru tenkrát řekl, že tuším v Indii tedy se používá ta celobuněčná vakcína, a že tam tedy je úspěšná, pokud jsem to správně pochopila. Jo. Na světě se narodí zhruba 135 milionů dětí ročně a nějakých 65 až 70 milionů dětí stále dostává tu celobuněčnou vakcínu, naštěstí. A ono není vakcína jako vakcína. Vždycky říkám, že mizernou vakcínu může dělat každý vůl. Jo. A to, co se tady stalo v těch 80. letech, tak to byla naprostá katastrofa, protože brigáda socialistické práce v Ústavu seroočkovacích látek začala vylepšovat proces výroby vakcíny Aldytepera. A dovedli to tak daleko, že ji totálně zničili. Jo, prostě geniální doktor Pekárek odešel do penze, někteří jeho kolegové, kteří s ním na to pracovali, už byli i po smrti. A přišli mladí, nebudu ho jmenovat, byl to kolega z našeho ústavu, inženýr Hába, který tam nastoupil prostě k tomu fermentoru do toho ústavu seroočkovacích látek. A teď ten problém byl, že ve všech zemích, to se stalo v Holandsku a v mnoha jiných zemích, a proto i v té Latinské Americe ta jejich vakcína teďka tak moc nefunguje. Já jsem se skoro pomočil, když nám paní ze Sanofi Pasteur přišla v roce 92 na Pasteur ústav vykládat, jak snížili reaktogenicitu ty celobuněčné vakcíny. Oni to začali dělat tak, že vzali ty bakteriální buňky zabitý a teď je 4x, 5x omily. No oni omily ten volný endotoxin, který způsoboval ty vedlejší reakce, ale ten volný endotoxin, ten lipopolysacharid, je důležitý imunostimulační prostě tolerant ligand, který byl do značné míry zodpovědný za to, že ta vakcina fakt fungovala. Protože on je jednak imunogenní a jednak signalizuje. A při tom odmývání toho endotoxinu odmily taky spoustu těch antigenů, takže oni začali vyrábět latexové kuličky. A to se přesně stalo tady v Ústavu seroočkovacích látek a proto my už jsme začali mít potom na začátku těch kolem roku 2000 už první případy pertuse, že se v 90. letech tady používala vakcína, která se vyráběla způsobem, který nikdo pořádně nebyl zkontrolovat. Oni nebyli schopni udělat quality control. Nakonec tu výrobu zastavili proto, že nebyli schopni splnit všechny ty testy pro vyhodnocení kvality té vakcíny. Tak chci tím zase se vrátit k tomu známému sloganu, že blbou vakcínu umí udělat každý vůl, ale jsou naštěstí ještě firmy, které tu celobuněčnou vakcínu umí dělat dobře. A dneska jsme v 21. století, takže už se celý ten proces ty výroby se dá standardizovat a zvládnout tak, že by se dala vyrábět výborná celobuněčná pertusová vakcína. Já jsem v té indické fabrice byl, dokonce se mi to auditovalo osobně a můžu vám říct, že to dělají velmi dobře.
A my jsme sami vyvinuli geneticky upravenou bakterie do takovéto vakcíny, aby byla méně reaktogenní, ale za 14 let, za 10 let se mi nepodařilo ani jednu z těch tří velkých firm, které by to byly schopni dostat na trh. Nepodařilo se mi přesvědčit, aby do toho investovali tu $500 milionů. No. Ono možná, pardon, pro ty výrobce vakcín je výhodnější, pokud není tak dlouhodobě účinná, pokud je tedy šetrnější, není tak dlouhodobě účinná, více se očkuje, je větší obrat, možná i toto bude hrát nějakou roli. To bych jim nepodsouval. Ještě někdo jste tady na tohleto téma se hlásil? Můžu ještě poprosit někoho dalšího o nějaký příspěvek do diskuse? Tady se hlásí ještě pan doktor. Karel Drbal, dobrý den. Já moc děkuji za ty příspěvky. Poměrně dost jsem se tu dozvěděl a zajímalo by mě vlastně, měl bych dotaz na paní doktorku Fabiánovou. A já jsem dneska se koukal, jaký jsou vlastně svodky Státního zdravotního ústavu, protože to, co, jak jste správně říkali, by nás mělo zajímat, jsou ty úmrtí do těch 3 měsíců, který tvoří většinu. A já jsem tam nedohledal ty informace. Já jsem viděl jenom, že v současnému dni máme 149 hlášených hospitalizací, teda hlášených případů a 72, myslím, hospitalizací. To znamená přibližně polovinu, ale je to do jednoho roku. To znamená, není rozdělená skupina, ta opravdu ohrožená skupina do 3 měsíců. My ty data máme, samozřejmě budou součástí výroční zprávy. Pokud se podíváte na naše surveillanceová data, což jsou pravidelné roční zprávy, které jsou k dispozici na stránkách Státního zdravotního ústavu, tak tam jsou data dokonce po měsících, tak jak je prostě normálně třeba publikováno na stránkách Velké Británie. A máme tam i ta úmrtí, kdy, tak jak říkal pan profesor, ta úmrtí byla u dětí do 4 do 3 měsíců v těch předchozích letech a ta současná, nebo ta holčička, která umřela v současné době, tak to bylo dítě, které nebylo ani měsíc staré. Mně spíš šlo o ty hospitalizace, čísla hospitalizací do 3 měsíců. Tahle oddělená data vlastně. Tyhle ty data máme. My to máme vlastně rozdělené na dny i na týdny, na vlastně dny ukončeného, týdny ukončeného života i měsíce. Pokud bude zájem, tak samozřejmě tahle data můžeme zveřejňovat, protože vlastně každý týden, když se dělá ta svodka v pondělí, tak vlastně posuzujeme, co se tam všechno dá. My máme třeba data o počtech vyšetření, kdy vidíme, že většina z těch lidí do těch 19 let, kteří jsou v současné době nejvíc nemocní, tak jsou vyšetřeni PCR vyšetřením, které známe všichni, je rychlé, dělají se multiplexy, takže vlastně i to přispívá k tomu, že těch případů je tolik zachyceno. U té dospělé populaci potom je hlavně hodně serologických vyšetření. My to sledujeme i z toho důvodu, protože máme určitá doporučení, čím se mají vyšetřovat ty nejmenší děti, že by se neměly dělat krevní vyšetření, ale měla by se dělat hlavně kultivace a PCR vyšetření. Takže tato data máme, pokud o to bude zájem, není problém zveřejňovat. Děkuju. Já bych měl jen 2 krátké poznámky k těm vlastně, k té účinnosti vakcín. Když jsem se díval na data z, vlastně ze počátku 20. století až do 50. let, tak tam postupně vlastně úmrtnost v té nízké věkové skupině do 3 měsíců klesala až a to výrazně, to vlastně z nějakých stovek na 100 tisíc až na jednotky. A to bylo předtím, než byly zavedeny vakcíny. A vlastně pak ten efekt těch vakcín byly, jak říkal Petr Šebo, vlastně na ty případy, vlastně na ty hospitalizace a tak dále. Ale to úmrtí vlastně už bylo nízko předtím. Co byste k tomu řekli? K tomu můžu říct jedině to, že předtím, než byly zavedeny vakcíny, plošné očkování v tom roce 58, tak již předtím se očkovalo v dětských kolektivech a to docela masivně. Mám ty studie paní docentky Buriánové, ale zároveň už v té době byl zaveden do terapie chloramfenikol, který velmi výrazně a pozitivně ovlivnil úmrtnost. Máme opravdu už jenom 2-3 minutky, takže velmi krátký dotaz a velmi krátkou odpověď.
kolik z těch dětí, které hospitalizujete, vy jste říkala, že hospitalizujete všechny, kolik z nich má teda ty opravdu jako vážné průběhy, procentuálně dokázala byste to odhadnout, respektive můj dotaz je asi takto, když to miminko dostane černý kašel, je pravidlem, že ten průběh má vždycky takový těžký, jak jste popisovala? Záleží, jak je staré to miminko, ale my se bavíme o těch neočkovaných, to znamená, bavíme se běžně o dětí do 3-4 měsíců. Musím říct, že nezažila jsem ani jedno, které by mělo lehký průběh z těch, které jsem viděla. Jako ani teďko, ani jako když k nám. Samozřejmě určitě se nedostanou ke mně všechny ty děti, které jsou nemocné, ale ty, které projdou naší ambulancí, je domluveno, že prostě pokud je to dítě takhle malé, tak se přijímá k observaci. A to z toho důvodu, že prostě, abychom my vyhodnotili tíži toho onemocnění, všechny ty děti promodrávají, bývají cyanotické. Není ani jedno z těch dětí takové, u kterého by to probíhalo tak lehce, že bych si řekla, že to není rizikové pro to dítě. Ono je asi důležité říct, že v tomto věku ještě nemají děti vyvinutý ten kašlací reflex. Přesně je to tak. Oni i proto jako často mají právě jenom ty apnoické. Často ty mámy přijdou i k lékaři, protože to dítě jenom promodrává a přestává jakoby má ataky toho bezdeší. Oni ty hodně malé děti, řádově týdny staré, ty opravdu vůbec kašlat nemusí, ani v rámci pertuse. Takže a ještě jenom, co jsme se tady bavili, jedna poznámka, ani jedno dítě, které u nás leželo, když se bavíme o účinnosti vakcín, nemělo dvě dávky hexavakcíny. Ani jedno. Historicky, co pamatuju, bavíme se o kojencích, prosím. Jo, ani jedno nemělo dvě dávky vakcíny. Většinou jsou to děti nevakcinované, anebo s jednou dávkou hexavakcíny. Nebavíme se do 3 měsíců, bavíme se do roku věku. Jo, do roku věku kojenců. To není pravda. Do ty první tři dávky, Já se strašně omlouvám, pan technik na mě ukazuje neúprosně, že musíme skončit. Mně osobně je to velmi líto. Můžeme ještě úplně závěrečnou, aby vy jste měla prostor reagovat, ale opravdu, abychom tady nedělali zlou krev. Jenom podotknu, my jsme dělali velkou evropskou studii Pertinent, kde se sledovaly děti do jednoho roku hospitalizované. Byly zapojeno 6 fakultních nemocnic jenom z České republiky. A tam se potvrdilo, že dvě dávky, je na to mezinárodní studie, je to popsané, je to publikované, dvě dávky vakcíny brání nebo chrání to dítě před závažným průběhem, před hospitalizací. Ano, já to beru, ale s tím souvisí i to, že pokud bude populace dostatečně proočkovaná, tak se sníží šíření. Já se omlouvám, bohužel musíme diskusi skončit, můžeme ještě diskutovat třeba v kuloárech. Já myslím, že to takým potvrzením, že bylo strašně dobře, že jsme se tady setkali. Já všem, kteří přišli na tuto diskusi, moc děkuju a budu se těšit i s vámi někdy příště tady v knihovně Václava Havla. Děkuji také za pozvání. Naslyšenou.